tak je 11. září a jak Richard řekl, tak je tady. To je video, já se že fotky děláš, čo teďko. Čau. Já víme. Tak ty jste tady ve třech dneska. Čau, jsem si říkal pomůžka, ty zase Kermel, jsi želej člověče. Čau, ahoj. No čau. Dorazila konečně i Monika, která to slíbila. Čau Moniko, my jsme se neviděli leta. Už aspoň 5 let. Já dělám prosím tě dokumentaci pro lidi, kteří sem nepřijdou vždycky, jo? Tak nepřijde. Čau Jano. Já dokumentuju, ahoj. Ahoj. Tak kolik jim je? 21:19. Tak nám přišla Jana a přišla nám Lída Havlová, Jana Vinčmanová. No, ještě by měl přijít Tomáš Blanka, o který víme určitě, takový. Hlavně, že to Ríša organizuje. No, Ríša ten tam ten vládu vyřizuje nějakou obchodní záležitost. Tak. Nazdar, nazdar. Ahoj, dokumentace pro nepřijde. Čauky, Míšo. Monika, Míša. Mončo. A máme ho. Jana. Lída. Lída. Havlová. Máme tady Moniku Podehradskou, Lídu Havlovou, Janu Vinčmanovou, Míšu Mencla a přišel i Tomáš Pavlis. Tam si mě točila, Jarmo, ty jsi možná jak slíval. Já byl první, prosím tebe. Takže přišel Richard zpátky z obchodního jednání. Takže je tady i Richard Janouček. Teď tě zachraňuješ, ty jsi si nevzpomněl, že jsem to nebyl. No zase právníkem, říkej, hele. Já z principu jsem Zvanila mi, že říct, kolikrát z Bergerovou. Ale to je Láska Náčková, kdo ji pozná. Ahoj. Čau. No, ty jsi nějaký trošku připálenej, vej? No, trošku, no. To je to, Třetí pivečko. ahoj, aktuálně. Pamatuju, ale nevzpomínám na jména. Já No, scházíme v tom počtu, co minul. No. Sice maličky nás stalo. Přitom to není taková dálka. No, já auto nemám, to je takový. Já když jsem tam byla na ten autobus a byla tam šla. Ale na to jmenuje se jestli tam Jarno a tomu Jarno. Jestli koukáš kolem 3/4 na ten svůj na ty svoje pokry, ale určitě se sledovala kolem 10. Hotel Paradise. Já na to nekoukám. Mně to přijde jako Big Brother a takovýhle tyhle věci. Tak půjdu dál. Akorát teď si to nasníme, aby si viděla, co jsme si domluvili, že příští víkend Tereska, Jarmila, Monika To vystřihnu pak. se jede. Kam to půjdeme? Říkal jsi na Karlštejn, prosím tě. Jo, to jsou taky ty chatky takový, no. Vyhlas příští sraz. Richarde. Tak kdy to dáme? 11. září příští rok. No, já bych to dala na nějaký pátek nebo sobotu. Jo, to je dobrý, no, protože já si to zlevě nepamatuju. Aby to bylo nějak prostě k tomuhle datu, ale aby to byl školný den. Pátek já večer většinou nemůžu. Takže pátek. Co máš pátek? Já v práci. Já většinou dělám od 7 a vracím se třeba o půlnoci. Tak to dáme na sobotu. A Jarmilo, domluvíme to ten příští víkend. Já práci od 4. To nesmysl, to se vážně. Podíváme se do kalendáře, vezmeme tam sebou kalendář, Karlštejn, koukneme se na datum a pak to pověsíme na internet. Souhlas? Že u mě ne, takže já tak Souhlas? Neslyšíme, do kamery. Je do večera. Souhlas?
Já se k tomuhle nemůžu vyjadřovat, protože se tam jedná o moji dceru, která o tom neví. A jak ji znám, tak s tím ani nebude moc souhlasit, protože se musí učit na zkoušky. Může, protože maminka to doporučí. Maminka jí to může navrhnout, ale ona Dva slušný kamarády. Maminku určitě nechce asi od třetí třídy sebou nikam brát. Tady je druhý slušný kamarád, který má jenom vážně protože nechce prostě vypadat jako dítě, který chodí někam s maminkou. Jarno, vy mám ještě zavolat, aby se zeptal, jestli a kdy vás máme vyzvednout. Domluvíme se prosím tě přes maily, jo? No, můžu přes mailem. To vypadá jako unik. Ale Jarno, tady s Tomášem, že pojedeme příští rok do Bulharska. Hezky, no nazdar. Hele, ale mohli bychom to zopakovat a vzít tu Inku a tu Moniku s Botou. No Monika nepojede, to Jany si nepustí. Tak nic, no. Jako bez těch dvou. Kdo ji nepustí? Takže o příštím srazu budeme informovat na návštěvce. Tečka.